Začíná mi být teplo. No já vím. Tak a obejdi si to a běž teda na tu stranu, kde ještě nejsou žluté lístečky, ano? Jakou ty budeš chtít barvu? Žlutou a černou. Pojď, nebudem to zdržovat. Wow. Tak, vydrž, já vím, že tohle stá. Vydržať. Tak, obejď a ťapnu sám. A ty jsi chtěla druhou jakou? Červenou. Červená, celý nezal. Co ještě je červené? Jablíčko. Jablíčko, co ještě? Jahodka. Jahoda, výborně, co ještě? Višně. Višně, mňo. Češně. Čokoládě, jasně. Co ještě? Běž. Ne. Jakou ještě červenou? Maruško, pojď, já už tě budu mazat. Jakou ještě? A ještě mám hnědou a salvanou a zelenou. Tak, pojď tady. Kresko, a zkus teď ty ruce tak zatřít do sebe. Zatřít. Je, vidíš. Jak nakremovat, no. A zkus otisknout znovu. Zkus otisknout znovu, jestli to bude oranžové. Jeden ještě tam někde natiskni. A? No, ten má úplně jinou barvičku. Tak. Tam na větvičky, jo? Na větvičky už jenom. Na větvičky. Tady někde, tady má mezi, můžete tady. Šup. Já si udělám tady druhou dolů. No, už moc nevidět. Tak, Kamilku, pojď. Zelenou. Jo, ta nám chybí, tam je málo zelené, že? Pojď, Kami. A já jsem tu. Yes. Tak zelenou si hned namažu. Vyber si nějaké místečko a můžeš jít posto. Pojď. Vyhrnout rukávky, jsem říkala všechny. Tak. A Honziku, jakou ty barvu? Lék tam to. Tak pojď tady, dopředu. Proč přesto? Proč nenajdeš si tady místečko jiné? Ťapkáš tam dětem přes dlaně, víš? Musíš si najít svoje místečko. Tak. A teď to. Tak, víš? Někde ještě místo nahoře, tam na špičce. Tam můžeš, ano. Druhou ruku. Otočit, tak. Ale tak to vydržíme chvíličku. Že jo? Tak běž. A ty chceš druhou jakou? Taky žlutou? Jo.